Ahoj, tady je Xerotáta, takže Brundajs. A mám pro vás tady zase jedno video a tentokrát je to s typem 62, s Dragonem. Je to sedmičkový matchmaking, takže jsem na topu. A docela se mi ta bitvička, si myslím, povedla, zvlášť ten konec byl takový docela zajímavý. A pojďme na to rovnou. Tak, já jsem si myslel, že tady pojedeme doleva, protože jsme tady s Chiri, s tím velkým autobusem, co střílí, co má zásobník, ještě s tím malým lehkým AMXem, to je šestka, a takže pojedeme doleva, vyukneme tam, co je za kopečkama a zkusíme tam něco vymyslet. Takže veselé jsem se rozjel doleva a zjistil jsem, že nás tam nějak moc nejede. Oni tam všichni postávali na bázi, Chiri se rozjel doprava, ty tam chtěli všichni jet taky doprava, jo, a já jsem tady vlastně teďko zůstal sám. Tam se zjevilo AMX. Já jsem tady něco spotnul a ten Dragon je bezvadný v tom, že má za prvé opravdu slušný kamo bonus, jo, a za druhý je to zkrátka šikovný tank. Je to pohyblivý, je to zkrátka příjemný, a zkrátka moc pěkně se s ním hraje. Tady jsem viděl, že tady ze zhora juká na mě sučko, s tím jsem se rozhodně potkat nechtěl. Takže jsem si sjel tady dolů a vlastně já jsem tuto bitvu hodně projezdil. Mezitím jsem si nevšiml, že mi za zády projelo to AMX malý, lehký. A že tam docela dobře krájí tamhle to esko, tak jsem mu tam hned jednu dál. A teď jsem si říkal, co budu dělat. Mám mu tam jít pomoct nebo nemám, jede sem to sučko nebo nejede, ale viděl jsem, že okolo midu už se to tam začíná hýbat, tak jsem si říkal, no tak oni tam snad něco ty kluci vymyslí. Viděl jsem, že E25, opravdu silný nepřítel, jde na to naše AMX, tak jsem si řekl, ale jo, pojedu mu pomoct. Tánhle to PZ, to je taky sice jako nemoc dobrý, nepříjemný nepřítel, takže tady jenom jsem tý E25 se vysvětlil, že to nebude mít úplně jednoduchý a že se nemusí soustředit jenom na to AMX, to tady docela pěkně střílí, bojuje, a teď jsem si říkal, tak fajn, tak máš rychlýho tanka, lehkýho, který se točí, on se tady točil ještě na to AMX, to se skovávalo, dal jsem si adrenalín. Takže jsem dokázal tu E25 rozstřílet rychlejš než ona mě, do mě si ani neškrtla, takže já jsem téměř na plných chápkách a koukám, co dál. Tamhle to naše sučko, to tam umírá, ty všichni ostatní tam pomřeli, stav je 3-4, to není moc příjemný. A teď už je to 3-5, takže už jsme zbyli 2 na 4 tanky. A teď jsem zjistil, že to naše AMX jelo tam doleva. A tam se mi teda vůbec nechtělo, upřímně řečeno. A řekl jsem si, no tak zkusím to, co ten Dragon umí. Zkrátka vzdálenost, kamo, pohyblivost, dobrý dílo. Teď jsem sám proti 4. 1 versus 4, vidím názorná. Tak tady jsem mu dal ráno, on si teda nevystřelil, ale skoval se mi tam. Tak já jsem si to tady objel a povedlo se mi ho teďko zabít. On tam zmiznul a jsem si říkal, kde může být? Bude tam? Jo, je tam. Tak respektive už tam není. A zbývají mi 3 tanky, tady to AMX, tady jsem mu dal jednu ránu, zkrátka ten type je na tuhle to dobrý. Odspotnul jsem se, zmizel jsem, jo, AMX mi píšou, že přibíjí, tady jsem dal jednu Tigrovi, každá rána se mi tady teďko hodila. Říkal jsem si, když vyjedu tady nahoru, tak se můžu otočit, skovat, odspotnout, anebo to projet si dozadu, uvidíme, co je. Ten Tigr už podle mě u mě teďko neví, tady jsem zkusil jednu a protože ten Tigr není úplně jakoby měkký, tak občas jsem si tady dal nějakýho hýta, protože jsem potřeboval probíjet. A ta penetrace toho typa na tom hýtu je dobrá, tady akorát já jsem třevák, že zkrátka to neprobím, když mám,
A řekl jsem si, zkrátka toho tygra se musím zbavit. To je pro mě nejdůležitější, než někdo přijede. A i tady za cenu té rány, protože to AMX ona mělo, jsem říkal, musím dělat podělu. Zkrátka tady jsem se zbavil toho tygra. Dobrý, ten ale už jo, dával druhou, maximálně mi dá třetí teďko. A já ho zabiju. Buch. Tak a už jsem se zbavil tří tanků a zbývá mi jenom to sučko. Jenom to sučko, tady je veliký hnusn. Ale v tomto ohledu si myslím, že já jsem na tom líp než on. Vystřelili jsme po sobě, oba dva jsme mysnuli. A já mám tu výhodu, že teď mám rychlost, vzdálenost, kamo a mám dobrý dílo. Takže já se odspotnul, on rozhodně nemůže tušit, kam já jsem jel. Takže já ho vidím. Takže tady jsem si počkal. Já jenom čekám, pojď. Lup, nic. Do pásu, já jsem zkrátka třevák. To je chyba moje, ale jako samozřejmě bylo to, ten postup byl správný. Tady jsem mu dal jednu do zadku, on jel na bázi. Myslím si asi, že jestli tam na něj pojedu, nebo co budu dělat, to nevím. Ale tady jsem si říkal, chlapče, se mnou to nebudeš mít úplně jednoduchý. I když já jsem samozřejmě na ránu, jako kdyby mě trefil, tak mě smázne. Takže tady jsem si hezky takhle juknul. Kde pa ho máme, chlapce? Lup. Měla jít do kolečka, možná kdybych byl trpělivější, by se posunul o kousíček ještě. A i nevím, kam šla ta rána, jestli šla vedle. Kdybych byl možná trpělivější, zůstal by na tom. Tady je to dinglo, podle mě. A možná mantlet jsem mu trefil. Dobrý, fajn, svítím, takže se odspotnu. On rozhodně mě nemůže zas tak nějak moc vidět. Ten dragon má opravdu dobrý kamo. A možná on má dobrou síť maskovací. Tak, ale nevadí, nic se neděje. Jediný, co začalo být problém, tak mě začal trošku tlačit čas. Takže já jsem přeci jen se musel už rozjet. A risknout to. On stál, koukal po mně, tady dostal jednu ránu, tak jsem si nabil golda. Tady jako dřevák jsem mu prásknul do pásu, ale on dlouho nabíjí, tak tady bylo jasný, že to tady už jsem byl pozorný a dostal jsem ho. Takže 1-4, dobře pro mě. Byla to jednička, což nevadí, ale válečník. Velká ráže, obránce, kolobanka, ta vždycky potěší, nějaká zlatá stužka, nějaký další papíry, zbytečný, téměř 3500 nastříleno. Když se na to podívám, to čiry tady něco teda hold vystřelilo, to AMXo nehrálo úplně špatně, si myslím na to, jo, na to, že to byl kluk 41 tisíc bitev, ani ne 52%, tak vlastně byl docela záslužný. A ty všichni tady ostatní jako byli úplně k ničemu. Takže teď můžeme se i podívat na moji statistiku. No jenom jednou jsem mysnul, zbytek jsem odingal, takže 28 výstřelů, 27 tref a 20krát jsem probil. Ale přeci jen v tom pohybu se to občas stane. Určitě mezi vámi jsou lepší střelci, který by tu statistiku měli určitě bezvadnější. To nic, pokud se vám video líbilo, tak můžete olajkovat a mějte se, ať to střílí. Ahoj.